Takže ahoj, čau a zdar. Zdravím všechny, který baví jako projekt. Jsem tady zase a v tomhle videu uvidíte, jak pomocí jeklů, pochopitelně, udělat redukci z 12 závětovky na 10 závětovku. How to basic během 5 minut přejít z 12 na 10. Jakože průměr. Mám bebíčko, jo, to jsem se spálil drátem. Já si rozbil. Jak se to stalo? Jak se to stalo? Jak se to stalo? No, nevadí, to svaříme. Asi. Už to tady jakoby drží. Ještě je potřeba to tady maličko vystředit, aby to bylo úplně v topu. Přidělal jsem box na baterku. Není to sice žádná hitparáda, ale funguje to, si myslím, obstojně. Musel jsem použít závětovku, nebo použil jsem závětovku a kus plocháče, abych to jakoby přidělal. Takže dole je plocháč provrtaný a z vrchu je plocháč a to stahuje tu baterku a tohle kurta drží jenom to víčko na místě. Chladič tam bude jiný ještě než je tenhle a hlavně bude ještě víc maličko o kousíček sklopený, abych dostal tuhle ten ohyb níž, aby se to dobře odzdušňovalo, protože tam mám expansku, myslím si, že tady by se dělalo bublina. To tady je zakomponovaný čerpadlo, už je to zase říct jakoby ready tady v kufru. Tady ještě potřeba zadělat ten průchod, protože je úplně k hovnu. Takže to zadělám a udělá se tady nějaký systém nádechu tady. Jo, tady je ten plocháč, co drží baterku. Jak můžete vidět, je natažený kabel takým prostředkem na prasáka, to je k baterce. Musel jsem ho vyměnit a dát tam jiný, protože původní baterka bydlela tady. Tady jsou ještě díry po demontáži, to musím zadělat, nebo ne. V té vodě a ty hadice jsou natažený takhle tady, podél toho a dozadu. Musím říct, že to líp vypadá, než se s tím dělá. Překvapivě se s tím dělá hodně blbě, ty hadice jsou tvrdý jak debil, jo, takže moje představa byla šup, naházím to sem a díky čau a ona hovno. Tady je v procesu podlaha, tady je zatím na sladko umístěná ta nádrž a už to tady řeším, jak to bude
ta podlaha se pak ještě trošku prořízne, upraví a pak ji tady zase jakoby nějak zadeklu, tak aby to bylo jako originál, aby to nějak vypadalo. Tady je to asi blbě vidět, ale je tady catch tank. Ten jsem oblepil tuhle páskou. Není to žádná značková, drahá jak čert páska, ale je to prostě páska, co se používá v topenářství. Tady jsou v procesu čerpadla, protože, jak jistě víte, když se použije montáž catch tanku, nebo palivová soustava s catch tankem, tak je potřeba použít dvě čerpadla. Já tam zapojím a palivová soustava bude hotová. Piči, kde si zás? A nenatáčajme. Opováž to tam dať. Jak to tam dať, tak s tebou rozídem.